Barrandovské terasy je název unikátní funkcionalistické stavby v Praze. V součástí areálu býval kdysi i bar Trilobit a plavecký bazén se skokanským můstkem pod skalou. Celý komplex byl postaven na zakázku Václava Marie Havla, otce ex-prezidenta Václava Havla v roce 1928. Pan Václav Marie Havel se nechal inspirovat svým pobytem v Kalifornii restauračním komplexem na skále a rozhodl se vybudovat se na pustém osamělém skalisku, tehdy pojménem Habrová vilovou čtvrt. Skoupil obecní pozemky a nechal Vladimíra Grégera načrtnout domy ve funkcionalistickém stylu, z finančních důvodů se mu ovšem tenhle megalomanský plán nepovedlo zrealizovat. Avšak svého snu terase nevzdal. Pozval architekty Maxe Urbana a opět Vladimíra Grégera. Max Urban navrhnul samotnou podobu restaurace s vyhlídkovou věží. Vladimír Gréger vymyslel podobu bazénu a baru Trilobit. Bazén byl otevřen v roce 1931 a byl zhotoven z betonu jako monolit. O design interiéru se postarala Hana Kučerová. Komplex byl opravdu vymyšlen do posledního detailu. Využitím členitého terénu s terasami mohl personál pohodlně obsluhovat stovky lidí. Vyhlídková věž nebyla pouhou atrakcí s výhledem na celou Prahu, ale zároveň větrací šachtou s kouřovými a ventilačními komíny, které odváděly výpary z kuchyně. Velké reflektory umístěné na vysokých stojanech osvětlovaly celý prostor, z dálky zajišťovaly terasám reklamu a vábily dotěrný hmyz obtěžující hosty při večeři. Slavnostní otevření proběhlo 4. října 1929. Barrandovské terasy se staly centrem dění. Scházela se zde tehdejší elita. Potkávali se zde umělci, političtí intelektuálové, ale také se mezdili výletníci a zahraniční turisté. Od restaurace až ke Trilobit baru vedly terasy obklopené stoly a slunečníky. Pod skalou se lidé ochlazovali v bazénu, tenkrát se studenou vodou z Vltavy. Při letních nedělích terasy navštěvovalo až tisíce lidí, i pan prezident Masaryk sem chodíval na obědy. Tato idylka trvala do komunistického převratu, kdy byl celý komplex znárodněn. Stále však plnili svou funkci až do 60. let, kdy byl zrušen bazén a místo začalo upadat zapomnění. Roku 1992 byl objekt uzavřen úplně. Toho samého roku získali bratři Havlové, synové stavitele, terasy zpět v restituci. Oba dva převedli svůj majetek na své manželky. Obě dvě dámy se shodou okolností jmenují Dagmar. Tehdejší první dáma odkoupila od své švagrové podíl za 20 milionů korun. Snažila se navrátit terasám bývalý lesk. Zaháněla investory, bojovala s památkáři, ovšem bezúspěšně. Majoritní podíl prodala v roce 2003 libereckému podnikateli Michalu Dzikovi, který hned v roce 2004 představil veřejnosti plán sdílny Kuba a Pilař, kde k nepříliš citlivé rekonstrukci restaurace měla ještě přibýt stavba hotelu s kapacitou 70 lůžek. Zpřístupnění teras bylo naplánováno na rok 2006. Bohužel dodnes místo zeje prázdnotou, zarůstá a chátrá. Jediným obyvatelem teras je hlídač ukrajinského původu, který lámavou češtinou odrazuje příchozy ze slovy nic tam není. V současné době jsou terasy dopravně dobře přístupné, dá se k ním dostat jak tramvají ze Smíchova, tak i autobusem. Doufejme tedy v záchranu tohoto památného objektu, který je s monolitem prvorepublikového optimismu a jeho žizvy nesou svědectví bezohledného přístupu totalitního establishmentu. Tato budova není pouze ekonomicky vytěžitelným statkem, ale v neposlední řadě přímým svědectvím o rozličných peripetiích 20. století.